Já jsem svým dětem nic nevyprávěla, já jsem chtěla myslet dopředu. Já jsem nechtěla zapomenout, ale chtěla jsem jaksi myslet dopředu. No a celkem náš život byl takový, že jsme se vždycky snažili, no tak někdy to bylo lehčí, někdy to bylo horší. 50. léta byla pro nás velice těžká. Opravdu i jaksi, no po všech stránkách to bylo strašně těžké. No ale my jsme si řekli, že nebudeme už někdy žít v nějakém provizoriu. Všecko budeme brát prostě jako, že to patří k životu. A vždycky jsme si znovu uvědomili, že jsme na všechno, že jsme na to dva. A že ne každý měl to štěstí. No a to nám tak nějak jaksi pomohlo přes to nejhorší. Jak v 50. letech, tak potom později 68., kde jsme si jaksi dobrovolně si řekli, nechceme tohleto dělat sebou a věděli jsme, co nás jaksi za to čeká. A vždycky jsme měli oporu jeden v druhým a v té rodině taky. Pořád se mluvilo o těch obětech, co byly tady ze války, 360 tisíc. Jenom čísla. Já jsem říkala, až já tu jednou nebudu, kdo si vzpomene třeba na mýho tátu. Nikdo o něm už nic neví, proč má být jenom to číslo. No a tak jsme si právě řekli, že těmhletem lidem chceme dát a vrátit ta jména. Byly určitý fáze tohoto projektu, jak to dát dohromady, odkud začít, s jakou knihou, s jakými prameny. No a získali jsme jako spolupracovníky a vím, že třeba tak, když jsem prvně přinesla do útě nějaké podklady, aby je tam dávali jako do databáze, ta první parta to byly jiný lidi, než jsou dneska, no tak to brali jako každou jinou práci. No a my jsme napřed taky dlouho uvažovali, jak s tím máme pracovat, jestli seznamy, ale věděli jsme jako z jiných těch knih, že i když je to krásně přehledný, a když budeš hledat svého otce, že prostě půjdeš po abecedě a máš to, že to je vlastně jenom seznam a nic víc. Jo. A tak jsme si řekli, že by to bylo nejlepší to dělat po transportech. Protože když prostě se dává dohromady transportní listina, sleduje se pak osud těch jednotlivých lidí a dá se zvlášť ty mrtví a zvlášť ty přeživší a zvlášť ty, jejíž osud se prostě nepodařilo zjistit, pak to ukazuje tu celou hrůzu vlastně tohoto systému. Když máš transport, do kterého šlo 1000 lidí a 2 se zachránili. A nebo když tam vidíš, kolik dětí zemřelo, tak to teprve dává celkem ten pohled na celou tu dobu. A to je právě to, co tak strašně bralo ty lidi, kteří o tom vůbec nic nevěděli. Když jsem si přišla prvně pro nějakou hotovou práci právě do UTIE, tak mi řekla ta paní inženýrka Šmídová, pro boha, já jsem tohle to nevěděla. No a to viděla jenom část, viděla vlastně jenom jména. A nebo ještě dneska, když dáváme něco na Xerox nebo takhle, tak říkají ty lidi, kteří jenom Xeroxou a vidí, říká, o tom my nic nevíme. Jak to, že o tom my nic nevíme? Tak to je Terezínská pamětní kniha a s náma pracoval velký kolektiv lidí. Tak to Zdeněk Schindler, ten dělal tu stránku technickou, na počítač, všechno věnoval tomu mnoho svého času. Lenka Linhartová je z ústředního archivu. Toman Brod se staral hlavně o obrazovou přílohu. A z ústředního archivu je taky Jarka Milotová, Sáša Blodyková a Jaroslav Bubeník.